Tak jo, ahoj z Islandu. Máme asi 11 hodin dopoledne. Jak vidíte, je pořád tma. K tomu napřišla nějaká sněhová bouře. No a jak to vypadá, tak nám nasněžilo mnohem víc, než jsem čekal. A to by dneska mohlo být celkem problém, protože já mám svoje auto zaparkované kousek od chaty a to na cestě, která není v podstatě v zimě vůbec udržovaná. No a takže já jen doufám, že se mi s autem podaří dostat hlavní cestě, bez toho, abych se někde v podstatě úplně seknul. No a takže tohle je první věc, kterou dneska musím udělat. No a potom vás snad můžu vzít na menší projížďku a ukázat vám, jak to tady na Islandu v prosinci v takém počasí vypadá. No a takže tak, pojďme na to. This is a lot of... Starting to be less optimistic, I can get to the road with my car. Holy smokes. So, in theory, if I can get up there to this house over that little hill, I should be fine. But it is a lot of snow. Okay, let's just give it a shot, I guess. Boy, doesn't feel good. It doesn't feel good. Oh my God! Can't see. Holy. God, that was freaking sketchy, but I couldn't stop because I wouldn't get up that hill. Damn. So one good thing is that it is a powder snow and car seems to be getting through that no problem, but the downside is that I cannot see once I start going a little bit faster and I still have maybe, I don't know, 800, 1000 meters in front of me. As you can see, it's not that much snow. In some places it's maybe knee deep, but then the places that are basically behind some obstacle or behind the hill, that's where all the snow collects. And yeah, this is how it ends up. But anyway, now we are headed to Dalvik and then next town Olafsfjordur and town Siglufjordur, where I have some calendars that I need to deliver. And I'm just hoping that the road won't close, because there is this road between Dalvik and Olafsfjordur, which often gets blocked by avalanches.
and that wouldn't be good because I would get stuck in Siglufjordur, which means that I would probably have to drive all the way around, which is, I don't know, like 3-hour drive, something like that. But yeah, here you can see what the roads look like during a snowstorm here. So basically everything is kind of white, and then you have just these road poles on the side of the road. And literally sometimes when you cannot see anything, the only thing you can really do is to just aim in between the poles and hope that the road is somewhere there. Každou zimu je to podobné. Cyklus zimních bouří začne, život se zde celkově zpomalí a hlavním tématem každého dne se stane počasí. Je to takový boj přírody a lidské vůle. Silničáři pracují od rána do večera, aby cesty vůbec zůstaly průjezdné. No a vítr dělá skvělou práci v tom, jim to hned všechno zafoukat, ještě více sněhem. No já bych řekl, že je dobře, že tentokrát jsme začali zimu s neúplně silnou bouří. A jedná se spíše o takovou malou ochutnávku toho, na co se můžeme během následujících měsíců těšit. No a i přesto, že mnoho místních si z počasí hlavu neláme a berou ho takové, jaké je. Pokud zde v zimě cestujete, tak tohle je určitě něco, co vám plány dokáže pěkně zkomplikovat. Na druhou stranu ale taková správná islandská bouře je určitě silný zážitek, protože tohle je úplně něco jiného, než na to, co jsme v Česku zvyklí. Bohužel někde v tomto momentu jsem se rozhodl udělat rozhodnutí, že v cestě nebudu pokračovat, jelikož na silnici, kterou jsem se chtěl vydat, vydali varování proti lavinám. No a to určitě chápete, že to je jednoduše něco, co jsem mi opravdu nechtěl riskovat. No a tak jsem zamířil zpátky domů. No a asi o hodinu později a po kratší túře na lyžích jsem konečně dorazil zpátky na chatu. A jak to tak bývá, zrovna přestalo sněžit. Nejspíše takové znamení přírody, dávající nám krátkou pauzu předtím, než udeří další bouře. Tak, dobré ránko, my dneska máme 12. února, což jsou teda něco přes 2 měsíce od doby, co já jsem video točil. Mám na vás takovou prosbu. Tady tohle je pro mě úplně nové, já jsem doteď točil veškeré videa v podstatě v angličtině na mém druhém kanálu Jan in Iceland. Takže pokud vás tady tohle téma zajímá, tady tohle styl videí vás baví a vlastně celkově téma Islandu a cestování a tak dále, dejte mi vědět do komentáře a klikněte tlačítko na odebírat, pokud jste na kanálu nový, a já se na vás budu těšit do dalšího videa. Čaute.